Tak ahoj diváci, vítejte zpátky na Arkoně. V den, kdy se na tohle to díváte, tak vlastně vůči tomu dnu předevčírem jsem na Discordu byl ve spojení s autorem módu a zjistil jsem, kde jsou nějaké problémy, které já mám. Například, co se týče toho úkolu Suspicious Cave, tak ten se nemohl splnit, protože neproběhl jistý dialog s Galen, který jsem měl. No a v důsledku toho ten úkol prostě nejde splnit. Co se dá dělat? Dostal jsem tam i jeho kód, abych si toho člověka mohl insertnout přes Marvin, ale na to se já pro tentokrát vykašlu. Případně někdy bych to mohl, hezká lepka mimochodem, zvážit ještě, ale pokud to není nutný k tomu, abych prošel pravá, ježiš. Get out of here. Yeah, get out of here. Počkejte, zkusím říct to trochu a pak se vrátím k vyprávění, jo? Pravá, levá, dobrý. Tak. Tamhle ještě jedna truhla. Či to uložme, prošli případy. Levá, pravá, pravá, levá, pravá. Výborně. Ještě jednou uložíme. Nedaří se mi zaměřit tak ty předměty na tom. No nevadí. Ještě můžu zkusit takhle z dálky. Ne, nejde mi to. Nevadí. Nicméně zjistil jsem také, že nemůžu pořádně promluvit s milicí, respektive s paladinama, a důvod pro to je jeden jediný. Nebudu se mluvit, dokud nezaplatím 2000 tamhle tomu milicionářovi. Čili musíme doufat teďka, abychom zase nemuseli čítovat. Něco taky, že se mi podaří získat 2000 zlatých. Tak jistou naději vidím v tom, že zde bychom měli mít ještě jednu nevykradenou truhlu a vůbec tady další předměty. Tak ale tu knihu opravdu chci. Bez tý neodejdu. Tak. Je vždycky neštěstí zaměřit tady tyhle ty věci. Na těch krbech. Jejda. Teď se neprobudil samozřejmě. Oči uložíme. Takže si doufám, že se mi podaří vydělat 2000 zlatých, abych ten úkol mohl splnit, a pak by se měl příběh snad razantně posunout. Dobře, zkusím jít tu truhlu. Levá, pravá. Tak. No vidíte, tady jsou zajímavé věci. Ty zbraně teda tyhle si vzít nejdou, tamhle tu truhlu jsme vybrali, to víme, tady už pak nic není. Takže poslední věc, která zbývá, je tady tento
předmět, ale co to je, to vám neřeknu. Teď se určitě probudil, no jasně. Ale se to už bude stačit. Takže jdeme dát pokec se samotným Hondurem a co pokec, hlavně mu jdeme zkusit prodat mnoho zboží. A když dosáhneme na 2000, mělo by to všechno být v cajku. Momentálně máme necelých 700, no. Takže nemůžu, nemám na výběr, nemůžu šetřit. Čili prodám paladinský meč, prodám dokonce i paladinský obouručák. Florianův meč, nevím, jestli by se ho ještě hodit, uvidíme. Vlčí nůž, klacek. Prodám rozhodně i některé luky. Nevím, jestli někdy dosáhnu takovýhle obratnosti, ale prostě prodám teďka všechny. Čiž jsem se velmi přiblížil svý cílený částce. Přidáme tady ještě 100 šípů, to je taky 100 zlaťáků. No, konce víc jsem přidal. No a co dál, hele. Teď už to snad půjde, hele. Síra, kusadla, drápy, akvamarín, košťata, uhlí, tady svícny, prsten. A i další cennosti. Nedá se nic dělat, musí pryč. Kůže taky pryč. Kamenný krystal. Dehet. Pochodně. Tady kožešiny. Tak. A nyní. Budeme se muset zbavit nějakých prstenů. A podobných věcí. Tak počkat, tak to se nejdřív podíváme, co vlastně mám na sobě tady. Amulet života, 40 hitpointů, tady to dává dobrou ochranu, to si asi necháme. Tady ty si asi taky necháme. Takže prodám nějaký méně významný prsteny, například odolnost vůči magii není až tak důležitá zpravidla. Tady mám lepší prsteny, než je tento prsten života, čili pryč s ním, jo. Tak, no a teď se nic dělat, musí dojít i na prodej svitků, jestli nenajdu ještě něco jiného, čeho bych se mohl snadno zříct. Na nějakých potravin, no. A je to jako 680 zkušeností, můžu takhle prodat, hele. Rům jabka samozřejmě prodávat nechci. Nevím, jestli někdy budu mít tolik many, abych potřeboval všechny tyhle ty lektvary. Tuříny jako, co já s ním ani ty ovci nejde předhodit. Trávu s tou nic neudělám. No, co ten opasek obratnost? Já prostě říkám, třeba jednou budu umět kapsářství a to bych pak hořce litoval. A zase vás to dá koupit zpátky, že? Tak, ale přeměný svitky se můžou někdy hodit, že? Ale nedá se nic dělat, musíme spolíhat na to, že najdeme jiný ještě. Strach by se mohl někdy hodit, tak nám vystačí jeden. Léčivý svitky, hold. Hold si budeme muset vystačit s naší runou, prodám je. Gejzír mě vždycky přišel takový trošku zbytečný, takže pryč s ním. Tak, už se k tomu blížíme, hele, k kýžený usil, když tak rozprodám prostě šípy a bude to. Ještě něco by se tady našlo, hele. Trošku piva, trošku džinu, trošku rumu. Trošku vody, trošku vína. A pár tady lektvarů many, asi nebudu mít nikdy tolik, abych to potřeboval. Hele, 20 šípů prodáme. Tak. A máme 2000, tím pádem se nám hra snad záhy pohne. Budeme úplně bez peněz, ale
to hold musíme občas podstoupit. Možná tady se můžeme prospat, pokud nám nenakopou zadky. Get out. Nenakopovali nám zadky. Čili, kde pak najdeme toho našeho milicionáře? No vážně, kde ho najdeme? Tady je. Ne, to je ten druhej. Ještě spí. No jo, tak musíme počkat, až se jeho ctěné lordstvo rozhodne probudit. Mezitím, neměl bych zapomínat, že jsem našel tu velmi cenou knížku vědění. Ta nám přidává dokonce celých 5 learning pointů, no 16, což je potenciálně v našem případě 5 bodů síly. Jsem si teďka jistý, kolik my jich potřebujeme na ten drtičkama než 18. Já myslím, že s tím se počkat, já budeme potřebovat 100 zlatých na... Budeme potřebovat samozřejmě 100 zlatých... No. Modlitbu. Takže půjdeme ještě něco prodat málo. Dopádně teda investoval jsem teďka vědomostní body do boje s jednoručákama. Boje s jednoručákama, díky tomu zase budu schopen lépe prostě se bránit, že jo. Tak, ale musíme prodat plný blbosti. Já mám pořád 2000, ale potřebuji 2100 mít, tak. Jde to pomalu, ale půjde to, jsem přesvědčený. Sextant ale zatím nedám. Co ty hrudky rudy? No a že bychom byli někdy kováři. Tak neprodáme všechny, prodáme 3. Tak budeme mít dostatek zlatých na modlitbu a ještě 3 zlatky k dobru. Tak, teď už by to ale chtělo, aby se ten náš spáč probudil. Což se právě stalo tak, že by se to mohlo snad pohnout. Wait a minute. Here are your 2000 gold pieces. What? You did that? How? That's a long story. If you promise to switch Guardian with Hunter, you will get the money. But of course, I am definitely up for that. Give it here. And? And what? I can't see you going anywhere. You really think that I would follow commands from some farmer? Forget it, I am not going anywhere. But thank you for your kindness in bringing me this gift. Čili ještě vyřešený to není. Zlato si od nás vzala, nic z toho Wait není. A minute. Takže budu muset se s ním utkat. Tak co se dá dělat, no? Tak Wait pojďme. A minute. I guess that I will have to break your bones for that. You can try that. Takže zkusím, kámo, hej. Doufám, že se mi ty zlato, že se mi to zlato aspoň stane zpátky. A když ne, tak aspoň jeho zbraně. Jo, jde to zpátky, tak to je krásný ovšem. Tak, trošku se tady nadlábnu. Oh, my head. Proč umíš, kámo, co? Wait a minute. Thanks for returning my money, you hero. Now you should move your butt and take the place of guard instead of Honder. I'm not going anywhere. So, you wish for Ryan too? No! Hell no! Don't you dare touch me again! I'm on my way.
tam jde. Čili. Tady můžeme Hondurovi vyřídit, že to je vyřízeno. You can go and take some rest. Gawain will change the position with you again. What? How did you manage to do that? It was quite painful for him, but I managed to convince him. You beat him up? Yeah. Oh boy. You can have some big problems right now. You know that there is a city law accepted here? You can be punished for hurting a militia member. I am sure that Sigard is too busy with your mission rather than taking care of your disputes. Yeah, you are probably right. It has been a long time since he had spoken to us. Although you smashed the gangway now, do not really cause any more trouble here. Because next time, it might not end that well. Thanks for your help anyway. I'm gonna take some well-deserved rest now. Here, take some gold for your work. No, dobrý je, že s ním můžu furt obchodovat, protože jsem mu prodal spoustu zboží a napadlo mě, že teďka, kdyby už nebyla možnost s ním obchodovat, tak to zboží nikdy nemůžu vykoupit zpátky. Nicméně. Co jsme si řekli? No, on nám řekl, že můžeme mít problém, protože tady je městský právo aplikovaný a je zakázáno mlátit člena milice. Načež my jsme mu řekli, že Sagard se bude asi víc starat o svoji misi, než o jeho soukromé problémy. Což v zásadě je totéž, co nám ten Hondur řekl ještě předtím. To byl ten důvod, proč říkal, že se s Gawainem, nebo jak se jmenuje, nepomlátil. A z toho důvodu taky nám řekl, že vlastně Sagard tady věci považuje za zbytečný. Proto já jsem byl veden dojmem, že vyřešení tady tohohle z toho úkolu mi nezajistí mluvení s paladiny, poněvadž tady bylo jednoznačně řečeno, že jim musím prokázat nějakou velkou laskavost. A tady tohle ten úkol se mi nezdal jako velká laskavost. No ale tak ještě uvidíme, jestli s námi asi promluví. Třeba ne, že jo? Hey you, farmer! Come here! Asi promluví. What's going on? Lord Sigard wants to talk to you. Come in. Skutečně s náma chce mluvit. I am on my way. Skutečně s náma chce mluvit, no ale jak říkám, bylo to pro mě lehce matoucí. Come closer, farmer. I cannot stand any troublemakers here. No, ale mu vadí, že děláme problémy, to řekl. Tak říkám, že nejsem tady, abych působil problémy. I am not here to cause any troubles. Okay, so you are a liar as well. Where do you think you are? That's what I'm trying to find out, actually. Some people are not really happy about your presence here. These people really shouldn't get involved in our business. You can tell them. Well, let's get back to your case, farmer. You don't seem to respect our rules. You are disturbing my men while they are on their shifts, and you also provoked a fight. What for? To prove to yourself that you're better? It's definitely not how it looks. And you even dare lie about that? Lord, I... Silence! You're gonna be punished adequately for your crimes. You will be judged for unlawful trespassing and creating a disturbance in the militia district, as well as for harming a militia member. As a convicted person, you deny your crimes even now. In the name of Innos and King Robur II, I sentence you to the death penalty. Death penalty? You are the second person on this island threatening me with death. What? What do you mean by that? Tak, abych to shrnul jenom. On teda nám poměrně hystericky a arrogantně řekl, že porušujeme právo, že mu lžeme a tak dále a že nás odsuzuje k smrti, načež my mu říkáme, že není první, kdo nám vyhrožuje smrti. A on se, abychom to objasnili, jediná možnost, kterou tady máme, je, že tady mám špehovat pro bandity. I had to do chores for bandits. Nebo měl jsem něco dělat they pro bandity. Kill me if I refused their deal.
You've met those filthy bastards? Where are they? They live in a cave, not very far from here. I knew they would settle down somewhere nearby. Tak, jsme mu řekli, kde jsou banditi a tak dále. Tak, a teď můžeme se ho zeptat, aby nám řekl víc věcí o banditech. Tell me more about the bandits. Those bastards are trying to ruin our mission. They sailed to this island pretty much at the same time as we did. And I thought our actions could remain secret. But somehow, they got to know our plans by now. Tak, říkal, že vyrazili průběžně s nima, ty banditi. Že asi znají jejich plány. Takže je určitě snaží překazit. No a teď se ho zeptáme na ten magický artefakt. You are looking for a magic artifact, aren't you? How in the hell did a worm like you find out about the artifact? Speak, who sent you? Somebody on this island is not really happy about your visit, but he heard you talking about the artifact recently. And you are a spy, or what? I wouldn't really call myself a spy. Let's say that I came to help you. What kind of comedy are you playing here, kid? Listen, that incident with Gawain was pretty much deserved. He was messing around while Hunter had to stay most of the time at the same spot, even though there should be a regular guard replacement. Since Gawain got that lesson, this system is finally working again. It also seems that your blacksmith does not have such an awareness about the weapons and tools that he sells to your people. I have spent a pretty long time getting the right one for one of your workers. Is that true? Why don't you make sure about it? I will. Kieran is gonna check if you speak the truth. Till then, I will let you live. You are dead for real if I find out that you were lying to me. Sounds fair. And to your question, since you're not one of us, I cannot tell you anything more specific. Tak, došli jsme teda k tomu, že jsem mu pověděl, že mu chci spíš pomoct a že jsem mu i pomáhal tím, co jsem tady v táboře dělal. A tak. Znáči, že on říká, že to Kieran, to je ten rytíř vedle, ověří a že jestli jsem lhal, tak mě zabijou. Znáči, já mu řeknu co jiného, než chci se k vám přidat. I want to join you. And what have you done so great for our community so far? I have already told you about my help in your camp. Farmer, to earn your place in the militia, you have to do more than just deliver some goods. You have to be ready to fight against the real danger, be ready to protect the weak ones, and die in the name of Innos when there's no other way. I am sure that I am ready for that. I doubt it. Have you ever been to war? The city where I am coming from, Corinus, was attacked by orcs. Horrible things happened there. I still have that view of desperate people in my memory. The screams, lights of blood, corpses in the street. Wait, if you know about all of this, why didn't you help to protect the city? There was no chance to save the city. The orcs were moving so fast and cutting every man to pieces that crossed their way. I had no other choice than to take the last boat in the port. So you escaped like a coward. Instead of protecting your city, you choose to save your butt by sailing away and left those innocent souls to perish. Lord, I... Silence! People like you are the reason we could lose our position. You'd rather run away than to try your best for the nation. Brave warriors are shedding blood in cruel fights, and for what? For some scared and lazy pigs. You should feel ashamed of what you have said. That's all for me now. Can I just... Speak to Kieran. I'm not gonna waste my time with you, coward. I have to take care of our mission.
Stop standing here and move on! Tak, abych to shrnul. Sagarda jsme celkem pobouřili tím, že jsme mu řekli, že jsme utekli z Korinisu, on řekl, že jsme zbabilci a tak dále, bla bla bla. Což teda bylo reakce na to, jestli jsme byli ve válce. My jsme mu totiž řekli, že jsme byli ve válce, jsme viděli umírat lidi a pak jsme řekli, že jsme utekli. To asi nebylo úplně moudré, každopádně nám řekl, ať si promluvíme s Kiranem. You're Sagard. Stop standing here and move on. You're not gonna help me? Help you with what? Tak, říkal, ať vypadneme, ale jsou tady dvě věci, které si můžeme teďka probrat. Ona má pomoc, takže nejdřív řeknu, že se chci přát k milici. I want to join the militia. It is very important for me. Listen, we do have strict rules about this and we cannot risk accepting somebody that we don't know. Říkal, že nechtějí přijmout někoho, koho neznají, že nemůžu si dovolit riskovat. A teď ještě... You should ask the people outside about my services, as Lord Sagard said. You have no right to push me, farmer. I'm gonna go ask them whenever I want. No, říkal jsem mu, že by měl splnit rozkaz Lorda Sagara a promluvit s těma lidma, kterým jsem pomohl. A on říkal, že mu nebudu rozkazovat, že půjde, až bude chtít. So what? You are still just standing here. And what? No, takže tady to nevypadá, že bychom si mnoho pomohli. Ještě můžeme promluvit se Sagardem. On teda nešel to zkontrolovat. Takže prý podle deníku mám navštívit stráže sám. Hey. Tak to vypadá, že budu muset jít za... Ano. Máme tady za naším kámošem Hondurem. I have a question. I am listening. Is there any way to convince Lord Sagard that I have been helpful in this camp? Why would you need that? He gave me the death penalty for making trouble instead. He sent Kieran to speak to everyone to make sure that my story is true, but Kieran is not moving on. Without proof, I am dead. It would be a pity to lose you, actually. Well then, I will visit Kieran personally and tell him about your help for me. You go and tell other people that you have been helpful. Make sure that you will go speak to Kieran. That's nothing new. Thank you for the advice. You helped me, I'm gonna help you too. Tak, říkal, že půjde za Kieranem a řekne mu o tom, že jsme pomohli. A říkal, tak ať promluvíme s dalšími lidmi, které jsme pomohli. You again. Could you help me to prove that I have been helpful for this camp? Seriously? You haven't done anything huge for me. If you think that the keys to the axe were something, then you better go and bury yourself. Does that mean that you are not on my side? No. You should think about it. Huh? No. Rufus neboli kvařám nechce pomoct, protože ta sekra nebyla nic zásadního. No takže mu řekneme. Mu řekla, že to znamená zvážené, to je několik možností, jak ho přesvědčit. Buď získal jsem hodně učitelů, nebo mohl bych ti nakopat zadek, nebo není to jako ostuda, že se nevyznáš ve zbraních a dal jsem ti hodně zlata. Tak čím začneme? No, říkat, že ho hnedka zbijeme, nedává smysl. To, že jsme získali učitele, to už jsme s ním probrali. To zlato, takže buď to zlato, anebo pokusit se apelovat na to, že se zostudil. Tak zkusíme to. Isn't it kinda a shame that you have no knowledge about the weapons? What are you talking about? It took you a while till you gave me the right tool for Flynn. I thought that you know the best things to sell to the army and workers. What does that mean? You have accidentally sold me a war axe instead of a woodcutting one. Wow, so you put the blame on me for a mistake that can sometimes happen in your trade. Well, can you even imagine the details if you accidentally sold a war axe to a lumberjack? How can you know that this exact person has no rebellious mind? Well,
He could study this weapon closer with other guys and start creating a bigger bunch of those. And can you imagine what can happen if more people like this connect with these wrongly sold weapon copies? Exactly what I said. Stop that, kid. The government can fall. Since the rebels are having more powerful weapons now, there is no chance to stop them. The innocent people and protective warriors are falling, one after another. I said stop. You don't have to ask me that. And because of what? Because of someone who should know his job best, but accidentally sold the wrong item and created a huge mess. I am not sure if your superiors would be very happy about that. That's enough, please stop. Okay, I admit I was truly dumb of me. Is that gonna be kept a secret if I speak to Kieran for your benefit? That sounds pretty good to me. Alright, you have my word. Just stay out of any hasty action. Got it? Tak, nakonec jsme ho přemluvili, aby za Kieranem šel a řekl naši pomoci, protože jsme mu řekli, že jsme vykreslili takový černý scénář s tím, jak to může dopadnout, vzhledem k tomu, že on nerozezná dřevorubeckou sekeru od válečný. A s těma asi toho moc neproberem. Ale ještě je tam ten strážce na té věži, ten by taky mohl usvědčit naši pomoc. Respektive mu jsme tak trošku pomohli, že jo, dali jsme mu napít a pak jsme dostali z kocoviny. Takže bychom to neměli podceňovat. No a... Rufus teda nám pomůže. To je dobrý. Hey you! Tak. I need your help. What is it? Could you go and speak up for me that I have been helpful for Sigard's people? And who should I talk to? Kieran. All right, consider it done. Thanks. Tak, Aiden nám taky pomohl, to je dobré. A pak už je tam jenom ten týpek dole, co tady stráží vchod do tábora, ale nepředpokládám, že od toho... se něčeho dočkáme. Každopádně jsme tři lidi sehnali, takže jdeme za Kieranem. Teďka by to mělo být snad dobrý. Hey you. Nic, pořád nic. Ještě s tím Flynnem můžeme asi promluvit, to je pravda. Could you speak up for me when you see Kieran? Why should I do that? I've got a death penalty from Sigard. If there is no proof that I have been helpful for this camp, I will be dead. You deserve some respect for what you've done for me. I will do that for you. Thanks. Čili aspoň teďka ji chápu, že ta rozmluva s Nemisí byla možná teprve poté, co jsem splnil všechny úkoly, které se tady dali dělat. Takže to chápu, takže teďka už snad ten Kieran bude mluvit. So how is my standing here? Have you got any information? I have talked to some people. And how did it go? Hunter said that you restored the guardian rotation. Gavin was really just messing around without following his commands, which is truly unacceptable. After we go back to the mainland, I will make sure he is fired. Aiden said that you helped him as well. He felt really sick on the tower without knowing what could have caused it, but you got him out of it. Finn was missing the right tool for his work, and you objected to the high cost of acquiring it for him. Rufus praised your communication skills, which left an impact on me too. Impressing Rufus is generally challenging. He couldn't believe that you can even manage to get any teachers here. And you truly did it. I also felt he was kinda terrified or something while he was speaking. No offense, but I kinda doubt that it might be you, but that's not really important. You truly managed to prove that your actions were meaningful, so I should give you a chance after all. Tak, vyjmenoval naše splněné úkoly, takže říká, že by nám mohl dát šanci. Já se zeptám, jestli to znamená, že můj rozsudek smrti už není platný. Does that mean that my death penalty is not valid anymore? Yes, your punishment has been denied now. If you are ready for the first steps in order to join us, we can start. Říkal, to jsem, jestli jsem připravený pro první kroky, abych se stal jedním z nich. Tak říkám, že jsem. I am ready. Let's start this journey then.
I just have to warn you that the task that you will have to do for us cannot be declined, and they can cause death if you're not prepared well. You could have said that much earlier. Do not interrupt me. First, I would like to test your skills as a leader. I will send you to the nearby forest. These times it's pretty overcrowded by dangerous wolves. These wolves look almost like regular wolves, but they are much stronger and a lot more aggressive. The point of your task is to take a few guys from our camp and go kill these wolves. The way you make it stands only on your decisions and strategy. However, if your tactic seems ineffective, these guys have a possibility to leave you and let you die alone. Until then, they have to respect your commands. Understood? Understood. Good. This is all from me now. I wish you good luck on your task. I will need it for sure. Tak. Bylo nám řečeno, že první test spočívá v tom, abychom ukázali, jak jsme dobrý lídr, neboli šéf, nebo vůdce, nebo jak chcete. A že za tímto účelem máme sehnat pár lidí, který mě budou následovat do lesa, kde je teďka smečka velmi silných vlků. A vymyslet taktiku, jak je zlikvidovat. A jde o to, že buď tam se mnou půjdou, nebo mě tam nechají samotného zemřet. Tak ho pozvám a jde na nejdřív. Mission? What mission? We have to kill all the angry wolves. Those big strong wolves? Are you crazy? We can do that in a bigger group and with my skills as a leader. I'm not going anywhere. I have to guard here. Are you scared? I do have my command, Skid. I should take care about the situation around our camp. I cannot leave this tower. Sorry. Tak, Aiden nepřekvapivě se zachoval jako zbabilec a říkal, že musí hlídat. Že musí hlídat tuhle věž a tábor. Takže s náma nepůjde. Zkusil tady hey, Egnat. You. The angry wolves are waiting. I am choosing you for a mission. What the hell does this mean? I am doing it for Kieran. Then do it without me. I have to guard the entrance. No, tak to taky nepřekvapí, do toho nechce jít, ale teďka už snad bychom mohli najít lidi, kteří budou chtít. I'm no better of myself. I have to show Kieran that I am capable as a leader. I am choosing you to join my group. Oh no, I hoped so much that this would never become real. What's the problem? This exam of accepting new militia members is so messed up. Who would let an inexperienced, vulnerable man command real soldiers? So are you going? Nah, I have to practice, boy. I cannot waste my time with some stupid wolves. I have to be ready for those throat cutters who could attack our camp anytime and ruin our whole operation. Sorry, but you have to ask somebody else. Takže ani Cortis nechce jít s tím, že zelenáči by neměli chodit na takovýhle mise. Takže to musím dělat bez nich. Tak snad Federic. In the name of Kieran, you are becoming my fighter. Well, it seems I have no choice. It's a bad business. Tak ten do toho prejde. A určitě s náma ještě bude chtít jít. Hondur. I have to do a task for Kieran. What do I have to do with that? I need to pass a task of a leader. I should find people that would follow my commands. More specifically, we should go to the nearby forest and kill all the strong wolves. That sounds interesting. I had enough of just standing here. I would be more than happy to have a little stroll. You can count on me. Takže Honduro to s náma taky jde. Zkusíme ještě ze srandy toho chcípáčka, kterýho jsme zmlátili, pozvat. Jestli to teda vůbec půjde. Move your butts. We have to kill dangerous wolves. A mission from Kieran. I cannot believe that I have to listen to commands from a farmer. Well, my militia career is ending soon anyway. So my life has lost all meaning. Some wolves might cut this problem forever. Enough of that nonsense. Come with... Tak,
Už nám tady vzniká vojsko, bohužel tady ten to bude jako bojovat pouze s pěstma, no, tak to za moc stát nebude. Víme, jestli nebudou chtít ty tady tihle. Why haven't I heard about this before? No, nechtěj samozřejmě. Hey. Ještě Flina vyzkoušíme. Hey. But no, he come with me. He knew better. Those are all just rules. Wait a minute. That doesn't surprise me. Tak se zvědavej, jak vymyšlený bude to, ten leadership, to vedení. To jo. Jakým způsobem budeme dělat strategii. Předpokládám, že to bude nějakým dialogem, netuším, uvidíme. V první řadě se teda musíme přiblížit k lesu. Možná by nebylo vůbec na škodu promluvit s lovcem, s Eliášem. Třeba se k nám bude chtít přidat. Třeba je to součástí toho, abychom se ukázali jako vůdci. Uvidíme, uvidíme. Tady není. Takže hurá do lesa. Ale to jsou oni. Strategie dělat nelze zatím. Uvidíme. Začátek. Konečně tady taky vidíme nějakou novou texturu mimochodem. Tyhle už nám ani nejsou schopni dělat pořádný zranění, protože jsme docela jako fakt na úrovni za tu dobu, že jo. Tak a ještě tady mám právě, tady je. Za tu dobu, co hraju, tak už jsem strašně naboostovaný. Protože jsem vybil skoro všechny monstra, že jo. Dobrý, takže to vypadá, že bych... We really made it. Yeah, it was tough, but we won. I am really proud and thankful to you for your help, guys. And we are thankful to you as well, our leader. Now let's come back. Tak, jsem pochválený za to, jak jsem skvělej vůdce. Ano, taky se cítím velmi sebevědomně teďka. Každopádně to nebylo moc těžký. Mám nějaký zkušenosti. Získal jsem i maso, když ho opeču, tak z toho kápne nějaký zlato. Otázka je, jestli nebudu ještě potřebovat nějaký quest jako se syrovým masem, ale doufejme, že už to tady vícekrát nebude. Ještě jako je trošku znepokojivý, že jestli třeba součástí schopností vůdce nebylo dovíst je zpátky bezpečně. Možná jsme je měli podat. No uvidíme, jestli náhodou tam nějaká takováhle obrtlička nebyla připomená. Pokud ne, tak by za chvíli měl náš úkol být v pohodě splněn. Vlastně zvědavej, co si na nás vymyslej dalšího. Jo, už jsou zpátky. The wolves are finished. Perfect.
You show that you can take care of your man, and in addition, the environment is going to stay calm again for some time. Well done, farmer. Take a few of these potions to heal your injuries. Tak dostali jsme i lepší lekvr z odměnu a teď říkám, že jsme připraveni na další úkol. I am ready for the next task. Good. You show that you can cooperate with a group of people very well. However, we should also make it clear if you can deal with danger by yourself. What should I do? I want you to kill the biggest and most dangerous creature that you can meet. The Shadow Beast. After doing that, bring me its sharp horn so I can make sure that you truly did it. Remember that you have to do it all by yourself. Completing the task with help will be counted as invalid and your journey to the militia will reach the end. Understood? You want to send me alone against a Shadow Beast? Look at me, who do you think I am? There were people like you who could make it. Although there were a lot more of those who got eaten, but that doesn't matter. You have got the instructions. Take it or leave your journey to militia. Simple. Well, I will see what I can do. May Innes protect you. Tak, problém tady je jiný. Mým úkolem je přinést troch, nebo takhle, on zadal jako dalšího, aby šel sám proti stínový šelmy a mám to opravdu dělat sám. Problém je, že chci, abychom přinesli i roh jako důkaz a my samozřejmě nemáme teďka dostatek vědomostních bodů na to, abychom ten roh jí sundali. V deníku máme napsáno, že můžeme promluvit s lidma a vyzkoušet, jestli třeba, když to uděláme dostatečně tajně, jestli bych si to nemohl nějak usnadnit. Což mě tak netrápí, já si myslím, že bych... že bych tu stínovku dal. Why haven't I heard about this before? I'm no better off myself. A určitě na mysli mají Eliase, že s ním budu muset mluvit, no to je jasný, ale... It's better to watch out who you tell what. Nevím, jestli umím. He never would have thought of that himself. Neumím jedinou trofej. Jak si. No. No nevadí, no, tak nakrmíme Charlieho, jako na další level se dá dostat relativně dohledný době. Ask me that. I'm not telling you anything new. Páde jsem tady vynechal zase nějaký drobnosti v křoví. Hlavně jeden z těch prstenů má magickou moc, tak se podíváme. Jo, a vypadá to jako další železná kůže. Tak, přemýšlím, jestli tohle se není ideální chvíle na použití lektvaru. Rychlosti. Problém taky je, že on nám řekl, že jdeme proti stínový šelmě. Jenomže my už jsme stínový šelmy, co? My už jsme stínový šelmy zabili. Já nevím, jestli se nám respawnula nějaká nová. Uvidíme, uvidíme. Každopádně zaběhnu taky za Innesem, proto jsem si teďka čagnul ten lektor rychlosti. Ano, no, já můžeme podělat o pomoc. Což já to jakože udělám, jo, ale... nejdřív zkusíme to pomodlení. A pro všechny případy taky nakrmíme Charlieho. Ale všechno má svůj čas. Nejprve nás... určitě nás, nebudu se nás ptát na Floriana, ale vypadá to tak zatím. Nejprve Innes. Peněz máme teďka přehršel, protože jsme získali zpátky ty 2000. Tak, pro jistotu uložíme. Tak.
Tak, tentokrát jsme dostali obratnost, neztratí se. Krmit hodně. Tak, co tady máme? Začneme tady borůvkama. A mezi tím nám vyprchá všechen vektor rychlosti, no ale tak to už je život hold. Jestli se k tomu vůbec dopracujeme. Kolik potřebujeme? Potřebujeme to ještě 700. To ani kdybychom předhodili všechny tady ty bobule, tak furt to nemáme, teda. Musíme vzít něco pořádného. Ztrátila, to musíme jí předhodit tady Fire Root. Takže je ovšem velmi cenná bylina. Ještě jeden máme. A co tady? Healing plant nebo léčivá rostlina. To je za 20, no, tak to bude trošku lepší. Teďka ale můžu litovat akorát toho, že jsem investoval. Ještě mám jiný nápad. Že jsem investoval do toho boje s jednoručákama. Haven't you seen Florian? He's been missing since this morning. No, říká, že jsme viděli Floriana. No, unfortunately not. Říkáme, že bohužel ne. Damn, what could have happened to him? Zadiví, co se mu mohlo stát. Víme, jestli nám neřekne Lin. Nevypadá to, nebo jo? Hey, you. Nezdá se. No. Já chci zaběhnout za Rylanem. S nímž... U nímž bych mohl zakoupit nějaký byliny, které bych mohl přehodit Charliemu. Peníze na to teďka mám. Hey. Tak, jsou tady ale jako Bůh ví, co cenýho tady jako není, jo. Takže nám to až tak moc neposune. No co na plat. Hej, tohle to zakoupíme někdy jindy. Ještě když jsme tady, jak se necháme vylečit. Thanks. Tak a dokonce nám přestal působit lektvar rychlosti, to je nemilé. Zapomněl jsem prodat maso pečený, ale to nás taky nemusí, když jako na pánvi je asi spíš smažený, ne? Si říká, ne? Protože to překládá jako pečený. Teď jsem trošku zmatený, ale to nebudu teďka řešit. Podám Charliemu zase, co mám. Kolik mi ještě chybí. Něco přes 400.
Hej, zůstala, to je dobře. Wait a minute. Takže. Bylina, tady to je 30, to je milý. Ještě jednu máme, to je fajn. Teďka. Ohnivé bílý, to je za stejné množství. Kromě toho, já jsem samozřejmě cynicky v tom předchozím videu povraždil zdejší ovce. A proč jsem je povraždil? No, abych z nich měl zkušenosti. Hrozný, co? Ale už je to tak. No, prostě nevím, jestli se úplně ukazuju jako ten nejlepší hráč, protože tady neustále musím řešit problémy. Na druhou stranu aspoň mají vývojáři různý typy, co na tom módu když tak ještě vylepšit. Ale 10 rostlina bude to. Takže 9. 8. 7. Ještě bych vám mohl říct, nevím, můžete se mezi tím podívat ještě nějakou trošku reklamu na svůj kanál, teda udělám, to tady máme takovouhle trošku plonkovou chvíli. Doporučuju, podívejte se na můj playlist Funny Moments. Jsou tam různý vtipný momenty z hraní. Obzvlášť doporučuju jistý momenty z Gothica 3. I z Riznu tam jsou. A vůbec z dalších her, no. Můžete mi napsat do komentářů zase, jaký žánr máte rádi, co se vám líbí a tak dále. To se prostě nestratí. Tak, přihodíme jednu Woodland Berry a je to. A myslím, že jako Charlie už nám jako zajistil hodně zkušenostních bodů. Tak, využijeme toho, že se smráká, půjdeme si schrupnout, skočíme si ještě jedno k Inosovi a pak běžíme za Eliášem. Jestli se tak jmenuje, já se to teďka nepamatuju. Jinak samozřejmě má to jako lehký zase bizarní parametry, opravdu ten úkol s tím mít proti stínový šelmě. Opravdu takhle asi ta milice by neměla ve skutečnosti mít vůbec žádný uchazeče, že jo. Ale což. Prokecneme Inose. Tak, sílička, tak to mám rád. Ano, jsem chtěl vzít to zlato, no. Kdybych měl, ale teď nefunguje to ta fixace entrem, asi to mám zapnutý, tak já to nebudu řešit. Síla 63, no, tak jednoho dne, že jo, prostě. Jednoho dne budu moct mít drtič kamene, budu zase něco mocnější. Hlavně, jako já se už spíš možná potom, když furt jsem jako kapitola 1, jako jo. Ale já se potom asi naučím uvařit lektvar síly. Prostě zúročím ty královský šťovíky a ty lektvary síly a ty dračí kořeny a prostě natvrdo asi tu sílu takhle nabustuju, no. S občasnou pomocí takhle od Inose si myslím, že hodně vyladěnej. Skip přes most. V první době se od Eliáše chci naučit teda odebrat stínový šelmě roh. A v druhý řadě uvidíme, co nám naskočí ohledně teda toho zabití té stínovky. Takže
I want to... No tady je tesáky, ta drápy a zuby, ale nevidím tady vůbec schopnost vyndat roh. No uvidíme, uvidíme. Tak nejdřív se zeptáme. Greetings, I need to ask you something. What's wrong? I'm doing an exam to become a member of the militia. I should kill a shadow beast alone. However, I feel that it is not really possible for me. Again? I know that it's strictly against the rules, but this task is truly tough, and I really need to join the militia community. Could you help me with that, please? I'm afraid that you really can't do it alone, and I really don't want to lose you now. Honestly, you're a fine guy. I'm gonna help you with that, Garen. But keep it all a secret. No worries. Takže prej nám pomůže a že se nemáme bát. A že to uchová jako tajemství. Říká, že se nemáme šance a že nás se oblíbá tak dále. Tak řekněme, pojďme Let's zabít. Kill the shadow beast. Tu. Fine, I will follow you. Vidíš, že jsem nějakou tu s tím neušel mu najít, ale hlavně tyhle, aby jako bylo možno vzít ten roh. Uvidíme, zkusíme ji zabít. A jestli se teda nějaká tady vyspawnovala, že jo, jako. Protože jestli ne, tak si myslím, že jako je to dead end. Budeme muset si nějakou ale tamhle jednu vidíme. Takže to je dobrý, uložíme to. A jdeme na to. Vidíme, jestli sebereme roh, když ne, tak musíme se naučit. Tak, to bylo lehký. Teď má u sebe roh. Naštěstí jo. Oh damn, there we go again. Thanks for your help. Sure thing. Now you can go back and finish the task. Takže to jsme si tady jenom řekli. Prostě, že jsme to zvládli. Roh jsme ji urvali. Zkušenosti jsme získali. Ani jsem teda nepotřeboval tak moc krmit Charlieho, abych se dostal na další level. Ale když už ten level mám, tak jim samozřejmě nepohrdnu a využiju ho asi k tomu, tyjo. Možná už pomalu bych ho měl využít tomu, abych se opravdu naučil vařit ten lektvar. Od Rylana, budeme to asi potřebovat. Protože jako investovat teďka tolik, jo, asi to takhle uděláme. Asi to takhle uděláme. Vidíme, zajímavé, jestli pro nás bude ještě nějaký další quest. Ano, neměl bych zapomenout. A hele, tak tím to tak nutně nepotřebujeme, ještě ty prachy za maso. Já bych s tím byl trpělivý tentokrát. I have killed the shadow beast. Do you have any proof? Here is the horn of that creature. Unbelievable. True horn of the shadow beast. And what did you expect? Well, let's not overthink it too much. You have clearly passed another part of the exam. Take some gold as a reward. Nás pochval, dal nám zlato a tak dále. Tak co dál? What should I do now? You showed us that you are truly talented in fighting and leading. However, that's not everything that a member of a militia has to control. Another part of the exam is testing your communication and reading skills. I want you to visit trader of the camp and check the permission documents of their business. This task is pretty simple compared to others, because we always have a simple way to check the validity of documents of our people. I just want to make sure you can do this job perfectly. And what exactly should I do with those documents? Check if they even have them, and if so, pay attention to the contents of the documents. Plus valid signatures from a valid mainland government. In this case, the representative is Lord Sakaar. I see. When you obtain the documents, bring them to me. People that I want you to check are Rufus, Aiden, and Hunter. Understood? Understood. Good. Now go and complete the task. Takže další úkol je v podstatě úředničina. Mám zkontrolovat pravost listin lidí, co tady obchodují. Což jsou ahoře Aiden, dále Rufus a samozřejmě Hondur, kterým jsme pomohli.
Hey! I'm coming to check the validity of your trading document. Kieran's exam! Got it! Here is the paper! Takže, je to suspicious paper, suspicious document. Chlapi, mám žízeň, můžete poslat Horta s dalším... Ale, Horta, to je ten bandita, takže on nám dal dokument o chlastu a obchodě s banditama. What is this paper, huh? What is wrong? Guys, I am so thirsty. Could you send Hort with another pack of that grape? What does this mean? I wanted to ask the same. What? I have no idea what is this paper doing in my pocket. Tak on teďka předstírá, že neví, co ten papír je zač. Are you sure? Yes! I have no clue how this could have happened. Okay, can you just give me the right document, please? Of course. Here it is. Tak, nám dal i teďka už asi dobrou licenci. Máme si přesto přečíst. Lord Sagar a jeden to sedí. 33% daň. A je do 13. novembru, což teďka, to jo, je listopad. Don't say you didn't know that. Hey. Takže Rufus. I am coming to check your permission for trading. Another check. We had one a few days ago already. It is part of my exam. Oh, I see. You should have told me earlier. Here is the document. Hopefully you're satisfied. Takže dostali jsme i od ní ten dokument, tak si to jen přečteme zase. Sagar Trufus 33 daň. Platí stejně dlouho, takže to je taky v pohodě. Tak uvidíme, co nám řekne ještě tady Hondur. Hey, co nám you. Dá Hondur. Kieran sent me. I have to check your trading license. Sure, let me just find it. It's not in this pocket. Damn, where did it go? Not even here. Don't you tell me that you don't have it. It should be somewhere here. But I just can't. Ah, here it is. Take it. Thanks. To be honest, I was afraid that you were gonna complicate my task. I would never do that. Trust me. Since now I can, of course. Hondur to nemohl najít, ale nakonec to našel, my si to přece přečteme. Hondur Sagar daně. Hondur Glamon, ano, ještě možná ten Rufus, jestli tam nebyl nějaký problém. Rufus Antonius, ano, to sedí a... Aiden Hardin to taky sedí. Tak! Takže jsme našli jenom doklad o tom, že Aiden spolupracuje s banditama, což bychom asi měli nahlásit, že? I've got all the needed documents. Show me. All right. It seems that you passed this part of the exam as well. So, this journey has almost reached its end. Now, you're gonna finish the last part. Swearing an oath. Repeat what I say every time I leave you a space to talk. Ready?
Tak budu už jenom skládat přísahu. Tak pojďme. Ready. I swear in the name of Innos. I swear in the name of Innos. That I will reflect the power of my enemies and of people that distort my hope and faith. That I will reflect the power of enemies and of people that distort my hope and faith. I am ready to fight for life and death to strengthen the unity. I am ready to fight for life and death to strengthen the unity. To protect our Lord King Robar II. To protect our Lord King Robar II. I promise to always use my sword for the right side in a war. I promise to always use my sword for the right side in a war. In the name of Innos, I am entering the path of a guard. In the name of Innos, I am entering the path of a guard. Now you officially became one of us. You are getting the same privileges and rules as every member of the militia. Tak, složili jsme přísahu, přísahali jsme věrnost a tak dále, bla bla bla, a máme všechny práva a povinnosti jako každý člen milice. Co mám dělat teď? What should I do now? Talk to Lord Sigard. You will obtain completely new equipment and valid confirmation about joining our Commonwealth. Mám pojít za Sigardem, dostanu novou výzbroj a tak dále. I have completed the exam to join the militia. I have to admit that I really underestimated you, boy. Even though I cannot stand how you escaped Carinus, you were able to show me that you are really worthy of becoming one of us. I am officially accepting you to the militia. What's your name? Garen. I am officially accepting you to the militia, Garen. Take this document. It's proof that you are one of us now. Dostal jsem certifikát, jsem členem, on nám teda řekl, že i když mu vadí, jak jsme utekli z Korinisu, tak jsme se prokázali užitečnými. Teď se ještě ptáme, jestli můžeme získat nějaký lepší vybavení. Can I get some better equipment? Go to Rufus. You will get a new armor and weapon if you show him the paper. Tak, Rufus May Innos protect you. Tak, kapitola druhá, artefakt. Hey. Takže Sigard mě posílal. Sigard sent me. I am a new militia member and I am coming for better equipment. Then welcome to the party. This armor should fit on you pretty well. And take this sword. It's gonna simplify your trouble with all the creatures out there for sure. Tak jsme dostali meč, zbroj. Můžu ještě něco jiného se od tebe Can naučit? I learn something else from you now? You deserve to know more, since you're one of us. I can teach you how to forge weapons. Ano, takže nás může naučit kovat, to tušíme, a můžu si koupit něco od can tebe teďka? Can I buy any smithing supplies from you now? Since you're one of us now, I'll gladly share my goods with you. Take what you need. A je to v podstatě kovářská výbava, dobře. To nic z toho teďka nutně nepotřebujeme. Zbroj se nám jistě hodit bude. Meč už máme mnohem lepší, než měli předtím. No a nyní tady pokec s Hondurem, hey, asi you. Povinně. Nic, ale může mít nový zboží. Taky má dlouhej meč, ale síla je potřeba 85. Máme 63, myslím. Že... No, dobře. Jsou tady jisté možnosti jako lepších zbraní momentálně. Ale asi je nepotřebujeme tak bezprostředně. Když se naučím uvařit ten lektvár a vypiju to, tak bych snad mohl získat dostatek síly na jakoukoliv dobrou zbraň. Tak. Ale, tady nezadáte mi nějaký Wait úkol třeba? Co si myslíš o svých dřevorubcích? What do you think about your woodcutters? They are tough and hard-working men. The Nordic blood is really noticeable.
However, they could reduce their daily food consumption. Říkal, že jsou skvělí, nordická krev se nezapře, ale že by mohli snížit svou spotřebu jídla. Hej! Našel jsem divný papír, to můžeme říct, to bude asi pravděpodobně ten dokument o tom Aidenovi, a taky se můžeme zeptat, jestli nám neřekne víc o své misi. Since Nyai belong to the militia, can you tell me more about your mission? All right, let me introduce you to our situation here. We are coming from the mainland. Since you lived on Carinus, you probably have no clue about this part of the world. I have heard a bit from farmers here already. They seem to be happy about leaving that land. Doesn't matter. More important is that the huge invasion of orcs has begun. We have lost lots of good men in our kept districts. I have never seen such a powerful army during my long career as a warrior. So it says in the scriptures. Those beasts were taking down everything that came their way. We got to know that we cannot beat them by our strategy. That's totally so obvious. I have been sent for a magic artifact that should guarantee us victory. We have explored most of this island, but still haven't got much information about this artifact. Říkal, že teda kvůli skřetům a kvůli velký střetní invazi jsem byl poslán pro artefakt, který by měl všechno otočit, že dokonce ten artefakt, že prohledali většinou ostrov, ale artefakt nenašli. Tak se znám, jak se může být tak jistý, že tady ten artefakt je. What makes you believe that the artifact is placed exactly on this small island? Nothing till we arrived. We've read about it in some ancient book in the Monastery of the Fire Mages in Nordmar. But it was considered to be just a legend. You have to feel. We started exploring Arcona with not a lot of hope. However, something stopped us when we entered the dark woods. There is an old-looking shrine a bit further away. It really seemed to me hiding something valuable inside. Unfortunately, when we came closer, we got attacked by something that I would describe as an undead warrior. Undead warrior? He looked almost like a normal paladin. But then we noticed his rusty armor and the empty look on his face. He seemed to be immortal. The sweeping of our blades hasn't done anything to him. Problems. On the other side, he managed to murder two of my great men. We had to escape pretty quick. I've never returned back to that place full of curse. But I feel really certain that the artifact might be located somewhere in that place. I wish to find a way to this artifact. Takže on si je jistý, že artefakt je na tom místě, ve kterém jsme byli i my, kde je ten nemrtvý válečník, který mu nebyli schopni způsobit žádný zbranění, ztratili tam muže, to všechno víme, protože jsme tam byli. Takže se zeptáme, co navrhuje. I want you to check that area. That's totally since our last trip there didn't last very long, we could have missed something important that could have helped our expedition. Nothing's ever going to change that. Takže teď říká, abychom to tam šli prozkoumat a my se ptáme, jestli nás tam chce samotný. I am sorry, but my men already have their commands here. Other than that, you will be less conspicuous as a single individual rather than me with my men. Your command is to explore the area once more, so we can move in our mission. All right, I am on my way then. Říká, ať to tam prohledáme. May Innos protect you. A říká, ať nás Innos ochrání. Before you leave, I need you to return the trading documents. A říkal, že mám vrátit ty dokumenty. Good. Ty licence. Take these documents and hurry up. Ještě, ale já ještě tady s ním chci probrat tohle. I find some weird piece of paper. Aha, looks like it has been ripped tak to jsou ty papíry, co jsme je našli. Show me what you found. V tom deníku. Takže to už plníme ten druhý quest, to je fajn. That's really weird. Author of the text probably saw something truly terrifying. Something so scary that he wasn't even able to formulate a meaningful sentence. However, it's not gonna help us that much. It doesn't reveal anything specific. Try to look closer in the area.
If there's not more that could tell us more details. To prozkoumám detailně, takže jsem našel více stránek. Svoje papíry, které už jsme tam našli samozřejmě. It all shows that somebody was trying to describe the terror that he was experiencing. He was most likely in horrible pain. The pages say very little about what was really happening. One of the pages contains a word that I have no idea what it should mean. Halalitvan. Hard to say that is a name or some kind of magic spell. We have to keep looking. Go and check every cave. That's nothing new. Each little suspicious hole. We have to find out what's going on. No, my budeme se vrátit do té jeskyně, ve které jsme byli posledně, byli tam ti dva kostlivci. Říká nám, ať to tam ještě prostě prozkoumáme, zatím jenom kromě toho zvláštního slova se až tak moc jsme se nedozvěděli zatím z těch listů z deníku. No, my zajdeme do té jeskyně, pobijeme tam ty kostlivce a posuneme se zase dál. Hey. Vrátíme tady licenci. License is all right. Good to hear that. Tak, ještě s ním potřebuji do té zprávy. I still need to talk with you about that message. Oh yeah, that message. As I said, it's not mine and I have no clue who cut it into my pocket. Can you give me any specific proof? Because you still haven't convinced me enough. This style of writing is not mine. The way how most of the letters are written are definitely not how I would do that. You could compare it to my signature of my trading license. Yeah, I recognize the difference. See, I was not lying. Je tam opravdu rozdíl. Takže se ptáme, jestli nám napad, kdo by ho mohl chtít přijít do takových detailů, do takových problémů. And do you have any clue who would like to bring such trouble to you like that? I have had a lot of arguments with those workers that we have taken from Nordmar. They seemed to be pretty grumpy on the way to the docks. My task was to watch them. For the case they would try to escape or make some problems. Same here. I am on the tower to watch the environment and possible enemies, but also to check the warriors if they are not trying to escape. And what if they really try to escape? In that case, I'm gonna send Egnar to get them. This island is tiny, so it shouldn't be that hard to find them. So you suspect Finn and Bren from faking a document for bandits? It would be more than possible, but there is one problem. What is it? Bren and Finn can't write and read. We have found that while asking them for a signature to the contract accepting a worker under the services for the king. And is there anybody else who you would suspect? I don't really think it was somebody from our expedition. We have always had a good relationship with each other. So it probably wasn't anyone from here, I guess. The probability is very low in my opinion. No. Tak abych to zase shrnul jenom. Nejdřív podezříval, podle na základě srovnání rukopisů jsme odhalili, že ten dopis je opravdu falešný. On nejdřív podezíral tady delníky z Nordmaru, ale u nich se zjistilo, že neumějí ani číst, ani psát. Hey you. A pak ještě řekl, že pravděpodobně bychom neměli podezřívat nikoho z tábora, protože tajecky měl vždycky dobrý vztahy. Your trading license. Take it. Good. I was afraid that you lost it. Tak, vracíme. Tady ještě můžeme zkusit, jestli Bren asi nic, dobře. Hey. Tak. I'm no here, you have your trading myself. License back. Thanks. Who told you that? Čili, vrátili jsme obchodní licence, splnili jsme tím pádem další quest. Můžeme to možná nahlásit Kiranovi, nevím.
He never would have thought of that himself. No tak tím pádem, hurá, hurá do jeskyně. Tak, máme tady respawn monster, konečně. Později hodně zlata. Ale nebudu ho hnedka s ním tak plýtvat. Takže pár takhle zkušenostiček k dobru. Možná se ještě zastavíme u Rylana, abychom se naučili ten lektvar. Tamhle obávaná nestvůra pro nás je štěr. S tím jsme mívali problémy. V skutku, pořád to není to nejjednodušší. Tak mám pocit, že jsem viděl nějaký krvavý moušky ještě tamhle. Se o ně postaráme, tady ano, samozřejmě ještě travní mrchožrout. Nebo travinový, zní vám to líp, travinový. Asi jo. Nothing to plunder. Tak, co vy dva? Naštěstí už máme docela dobrou šanci na critical hit. Že to jde. Ještě bude nějaký respawn ještě tam, no, ale... Samozřejmě, že je. Krysokrta. Říkám, že když vidím, jak ten krysokrt takovej masitej, tak si říkám, že by z něj mohly být aspoň dva fláky toho masa. Co myslíte? Napište mi do komentářů. Což vůbec, jako komentujte klidně víc, jo? Já si myslím, že můžeme prostě o tom moru trošku pokecat. Já vám tam rád jako odpovím. Různý věci, prostě pohoda. Pište třeba, jestli jste spokojený s dílkou videí, jestli by měly být delší nebo naopak kratší. Všechno může být. Hele. Ještě rano. Tak, já jsem momentálně
neléčím, protože se nechám vyléčit potom přímo Raylanem. Hele, to už to je ale komplikovanější, je tam už i skřetí pes. Sakra, tak pojďte vy. Na druhou stranu, my jsme odolnější, než jsme byli, takže snad by ani jako jeho kousanec nás nemusel zabít, že jo? Tak co, vyprovokujeme toho číjavce? Páže jo. Ale on by se k nám nepřiblížil už i ten pes moc. Páte zatím ne. Kimi, napište, jestli máte pro Vark, se nazvují ty prostě uvidíte za chvíli na display, a on bude na pomoc i vlk. Jasně. Jestli máte, navrhujete nějaký lepší překlad pro... OK, tak to se moc nepovedlo. Máte nějaký lepší překlad pro slovo Vark než skřetí pes, protože já si myslím, že to slovo existuje i mimo Gothic. A fakt jako nevím, jestli bychom to měli překládat jako skřetí pes. Jasně. OK, tak jsou dvě možnosti. Buď se toho prozatím vzdám, toho skřetího psa, což pravděpodobně udělám, anebo se vyléčím, ale já nechci teďka plýtvat tak rychle léčivem. Takže ho prozatím obejdu. A ti do mě už můžou plovat a jako skoro to na mě nemá vliv, že? Tak, jistý respawn se dá potom očekávat i na pláži, ale s tím se budeme zabývat asi až jindy, ne dneska. Dneska už mám pocit, že hraje docela dlouho, ale jak říkám, napište mi do komentářů, jak vám vyhovuje dílka. Samozřejmě, pouze v případě, že jste to takhle daleko dokoukali, to video. A já samozřejmě vám děkuju, že se díváte. Tak. Krysokrty. Krysokrt je podle mě na slovo mourat velmi pěkný překlad. Welcome, soldier. Oh, that's you. You've really passed the exam to become a militia member. Congratulations. I am injured. Can you heal me? Nás pochválil za to, jak jsme se stali. No, poblahopřál nám k tomu, že jsme se stali milicionářem. Thanks. Tak můžeme mu o té milici tak něco říct. Yes, do you have any news? Name of the leader of this militia patrol is Lord Sigard. He is searching for the magic artifact because of the great war with orcs on the mainland. This artifact should be hiding some powerful magic that might make its owner and his army undefeatable. That sounds like a pretty fairy tale. Does he have any confirmation about the power of this artifact? He has got this information from the Nordmar Monastery. Fire Mages got him introduced to a legend about this powerful artifact.
And what has Sagat found so far? He and his men entered the dark woods, where they find the old shrine. Unfortunately, they were attacked by an undead guard or something. He had lost two men and had to escape. After that, they have never returned to these woods. He thinks that the artifact could be kept in that shrine. However, he cannot say that for sure because it's impossible to get there. There's not a lot that we can work with. Tak, jsme mu řekli, co víme, a on řekl, že s tím teda toho moc nevymyslíme. Se ho jenom zrekapituluji, co nám říkal, že ten Sagar, tak radši přijdeme k tomu, co budeme dělat teď. Unfortunately, all of this you've just told me is not enough. We have to find another lead that could reveal something closer to us. Každý třeba na něco víc, tak se ptám, co se s těma lesama. What's these dark woods? Nobody really knows. We never needed to visit a part of the island. Elias visited our place briefly, but he quickly returned. He said I was highly covered with dangerous creatures. Říkal, že je to tam nebezpečný, Eliáš, tedy tam jednou byli, jinak tam nemuseli chodit. Proč jste se tam moc nepodívali? Garin, look at me and all the people here. We are not young fellows anymore. And some of us already have health problems. Can you imagine me running away from an angry pack of snappers? We are happy with living on the part of the island that we have. The nature up here is beautiful. Tak, jsme se ho zeptali, proč tam nechodí, a on říkal, že proč by jakožto staříci a slabí lidi tam měli běhat a utíkat případně před rozlícenými chňapavci, což myslím si, že jsou dost dobrý pointy. Tak, tohle to ovšem dost mění situaci, protože nám nabízí na prodej velmi cenné lektvary a my samozřejmě nejsme dost bohatí na to, abychom to od něj mohli všechno takhle snadno koupit. Tak jenom jeden od něj můžu koupit, tak já od něj koupím zase větší hitpointy, no. A další se ukáže pak. Ty můžu rovnou takhle zvětšit, to je pohoda. A teď já nevím, jestli se ho mám zeptat na... Hey, na lektvar síly, co myslíte? Víte co, hele, uděláme to takhle. Já myslím, že pro dnešek je to hodně, pokud se to dokoukali až sem, tak já vám samozřejmě i nějaký rispor na pláži vychodem. Tak já vám samozřejmě mnohokrát děkuju, je tam číhavec. Ježiš. Dobrý. Napište mi, já tady teda vyčistím pláž od těch nových potvor, když už jsme sem takhle jako župli. A pokud se to dokoukali až sem, tak vám jednak děkuju. A jednak vás prosím, napište do komentářů, jestli si myslíte, že by byl dobrý nápad se teďka naučit míchat elixír síly. Jo, přičemž máme 6 dračích kořenů a 7 dračích královských šťovíků, což by znamenalo, že se ženem přidává 3. To by znamenalo, že 6x 3 je 18, dohromady s tím, co máme, plus s tím, který bychom ještě mohli koupit, bychom teda měli 8. 8 elixirů síly, 8x 3 je 24, takže bychom mohli si sílu nabustovat o 24. Čímž bychom se dostali na nějakých krásných 87, s čímž bychom na pohodu unesli drtič kamene a mohli bychom i pomalu pomýšlet na ještě nějakou jinou pěknou zbraň. Tak to mi napište do komentářů, jestli by podle vás bylo vhodný. A
A já už to teda začnu teďka rychle tady nějaký ty závěrečný věci vám říkat. Já vím, všichni je znáte, ale přesto je velice rád. Zopakuju, znamená, dejte like, přidejte komentář, sdílejte toto video mezi případné zájemce, můžete to na různý Discordy, Discord servery dávat, že se mluví třeba česky, ale i kdyby někdo mohl česky rozumět, můžete to poslat kamarádům, kteří dlouho nehráli Gothic a chtějí něco novýho, konec konců tím můžete udělat i drobnou službu autorům tohohle módu, kteří samozřejmě museli do toho dát strašnou spoustu práce a tak si zaslouží trošku, aby se ten její modifikace proslavila. Takže to je pro dnešek opravdu všechno, já vám děkuju mnohokrát, že jste se dívali a jak víte, někdo se loučí.